Ahoj. Stále ještě věříte realitě, jakou nám prezentují média? A nebo už máte chuť se probudit, otevřít oči a říct dost. Dost veškeré ezoterice, šarlatánství a konspiračním teoriím, které do nás denně tlačí noviny a televize. Vítejte u druhého dílu pořadu Televize nám lže. Vítejte u nominací do soutěže o nejabsurdnější, nejvtipnější a nejbizarnější pseudovědecký televizní blábol. Dnes se podíváme na možná největší perlu, která kdy vznikla v režii České televize. Půjde o scénu z legendárního pořadu Detektor, ve kterém se ovšem objeví i scéna z legendárního filmu Hvězdná brána. Při sledování nezapomínejte, že tvorba tohoto pořadu byla hrazena z vašich koncesionářských poplatků. Podle toho, co je známo z dnešního pohledu a z otevřených zdrojů, dva specialisté, kteří byli přítomní na lodi a kteří měli monitorovat celý experiment, se zalekli natolik, že vyskočili přes palubu lodi s tím, že se neznámo jak ocitli o 40 let později 12. srpna 83 na vojenské základně Montauk. Setkali se tam s o 40 let starším doktorem Johnem von Neumannem a v šoku sledovali provoz vojenského podzemního prostoru s vybavením, které, jak jim bylo potvrzeno, vycházelo z mimozemských technologií. Zde zůstali zhruba 12 hodin a Neumann jim řekl, že budou časoprostorově teleportováni zpět na Eldridge, kde je nezbytné zničit zařízení lodi, které celou katastrofu způsobilo. Tak se také stalo. Jednoho z nich to bohužel stálo život. Každý si musí položit logickou otázku. Co mohlo způsobit tak úděsný průběh experimentu? Ne. Každý si musí položit jinou logickou otázku. Co to ale mělo být? Jak je možný, že něco takového vytvoří dospělí lidé? Svéprávní dospělí lidé? Korunu mimozemským technologiím nasazuje fakt, že John von Neumann zemřel v roce 1957, tedy víc než 20 let předtím, než chudáky specialisty teleportoval zpátky do minulosti. Pokud byste si mysleli, že půjde o ojedinělý případ, kdy si autoři pořadu při formulaci svých fantazií neskontrolovali datum úmrtí, pak si pamatujte, že Nikola Tesla zemřel v lednu roku 1943. Při tom prvním pokusu do toho podle názoru Tesly tehdejšího vstupoval ten vědecký tým zcela nepřipraven a ta loď nebyla zajištěna právě kvůli oscilaci v čase i prostoru. To byl první důvod, ovšem ten se nakonec nepovedlo příliš naplnit ani v tom druhém případě. Čili z toho důvodu, že nedošlo k naplnění té energetické kvantity, museli ten pokus opakovat 12. srpna 1943. Je otázka, proč právě tohleto datum bylo zvoleno. Říká se, že právě v tenhle den působí na planetu Zemi nejsilněji energie hvězdné soustavy nebo hvězdy Sirius, která nějakým způsobem, není známo zatím jak, otevírá časoprostorové brány. Vystrašilo to, jak už jsem říkal, některé vědce natolik, že včetně samotného Tesly, že začali ustupovat. V minulém díle jsme probírali práci léčitele Masaru Emota, tak se nyní podívejme na práci vrchního blábolisty této scénky a vlastně celého pořadu Detektor, pana Jiřího Maška. Šéfredaktor internetového magazínu Osud.cz, Jiří Mašek, je bývalým majitelem Nevěstince a nyní jedním z nejvýznamnějších českých popularizátorů alternativy, ezoteriky a antisemitismu. Citace. Vážně, pokud se vám líbila kniha Okultní kořeny nacismu od Nikolase Godericka Clarka, pak vás jistě potěší, že můžete sledovat vznik jejich moderní verze prakticky online v díle pana Maška. Ten se právě chlubí, že Detektor je jediný polistopadový pořad, který byl zakázán. Ačkoliv slovo zakázán je asi trochu silné, když se na něj můžeme vlastně pořád dívat přes internetové vysílání České televize. A ze všech jeho bizarních vyjádření k samotnému pořadu Detektor bych vybral takové, které najdeme na jeho stránkách v článku s názvem Jeden z autorů Detektoru se kaje, Maška už bych do Detektoru nepozval, vadí mi jeho antisemitismus. Pan Mašek zde nejprve cituje článek z časopisu Respekt, ve kterém mimo jiné mediální teoretik Petr Bednařík konstatoval, že seriál o záhadách může být součástí programu veřejnoprávní televize, avšak měl by to být takový pořad, ve kterém budou prezentovány i názory uznávaných vědců, kteří řeknou svůj pohled na tyto záhady.
pan Mašek i hned oponuje, že by to bylo stejné jako nechat křesťanský magazín komentovat satanisty a ptá se, jestli je opravdu třeba taková bizarní vyváženost za každou cenu. Většina blábolovitých pořadů obvykle prezentuje mýty, omily, klamy, popřípadě výsledky některých populárních pseudovědců, jak jsme například mohli vidět v minulém díle tohoto pořadu. V tomto šel ovšem pořad Detektor mnohem dál a spíše se zdá, že prezentuje jakýsi text, který vygeneroval náhodný generátor slov. Tím pádem nemá nejmenší smysl komentovat obsah jeho sdělení a můžeme rovnou přijít k hodnocení. Možná by si za svou hustotu debility, tedy počet blábolů za jednotku času, zasloužil větší přísnost. Na druhou stranu se díky ní stal natolik bizarní, že ho ve většině případů nemohli brát lidé ani trochu vážně a nezačali věřit na zombie matematiky a fyziky, kteří posílají chudáky specialisty časoprostorově do minulosti a budoucnosti. Informace o nemrtvých věcích a jejich mimozemských technologiích také dle mého názoru nijak neohrožují zdraví nebo majetek diváků a proto i dnes zůstávám v hodnocení relativně nízko. 50%. A jak byste hodnotili vy? O svoje názory se můžete podělit v komentářích, kde můžete rovněž nominovat i svoje oblíbené podobné televizní scénky. Děkuji za pozornost a nevěřte vládě ani televizi, jsou plny konspiračních a ezoterických blábolů.